Den, vážení přátelé, dámy a pánové, soudružky a soudruzi, vy všichni, kteří jste dorazili k nám do okresního města Ústeckého kraje Litoměřic. Dovolte, abych vás všechny přivítal a poděkoval vám za to, že jste vážili mnohy dalekou cestu až k nám. A doufám, že se budete dobře bavit, získáte mnoho informací a budete považovat dnešní den za užitečný a naplněný. Dovolím si pozdravit všechny diváky Parlamentních listů, kteří nás sledují online, a dovolím si pozdravit všechny posluchače Svobodného rádia. Dobrý den. Nyní mi dovolte, abych představil hosty, bez kterých by to, na které jste vlastně přijeli. Za Ústecký kraj s úvodním slovem přijel Pavel Voceňálek, další velitel československých vojáků v záloze za mír, podplukovník Ivan Kratochvíl. Spisovatelka, aktivistka, členka Charty 77, Lenka Procházková. Doktor Ivan David, bývalý ministr zdravotnictví. Historik, politolog, doktor Josef Skála. Tady to přeskočím. Pan profesor Petr Staněk ze Slovenska. Pan profesor Oskar Krejčí, politolog. Doktor Luboš Plaha ze Slovenska. Vojenský analytik Martin Koller, který přikáže. A tamhle vzadu, pro nedostatek místa zatím, sedí Kateřina Konečná, europoslankyně, také přijde mezi nás. Vážení přátelé, než začneme, než předám panu Voceňálkovi mikrofon k úvodnímu slovu, dovolím si vzpomenout, že už je to čtvrtý ročník a ten první, ten zahajovací, ten, který se vlastně zapsal do historie, obohatil Bíla Ransdorf, který tady měl jeden z posledních veřejných projevů. Já bych vás poprosil, aby jsme společně mohli minutou ticha vzpomenout jeho památku. Tak prosím, povstaňte. Mockrát vám děkuju. Dovolím si poděkovat také našim pořadatelům, bez kterých by to nešlo, což byl Ústecký krajský výbor KSČM. A dovolím si poděkovat GUNGL, která z Bruselu nám taky pomáhá. Tak já, to je za mě z úvodního slova všechno. A nyní mi dovolte, abych předal slovo panu Voceňálkovi, tak prosím. Dámy a pánové, vážení hosté, soudružky a soudruzi, dovolte, abych vás přivítal na čtvrtém semináři, který podporuje Krajský výbor Komunistické strany Čech a Moravy v Ústí nad Labem a Krajský úřad. Dovolte vás co nejsrdečněji přivítat ještě jednou všechny hosty. Velice si vážíme, že v takovéto sestavě přijeli, a určitě to nebude zábava, určitě to bude plodná diskuze, kde si budeme nabírat zkušenosti, jak dál v té levicové politice a v dalších věcech. A zároveň mi dovolte omluvit víceméně hejtmana Ústeckého kraje, za kterého jsem se byl delegován, z jednoho prostého důvodu a podstatně jiné, dosti důležité v současné době pracovní povinnosti, sledujete sdělovací prostředky, tak víte, co se nám děje v Litvínově a tak dále, zasedá bezpečnostní rada, já nevím, co všechno, takže má úplně jiné starosti, kde nám tam vyhořel obrovský prostor, kde se třídil odpad, a jak jsem říkal s Pepíkem Skálou, kdyby to byl český odpad, ale ono tři čtvrtě toho je z Německa, jo, takže bezpečnostní rada zasedá, řeší tyto věci, zakázala dovoz zatím veškerého odpadu, než se vyšetří, co se stalo, tak proto mi dovolte omluvit Oldřicha Hubinčka, který by si určitě mezi vás velice rád přišel. Prosím vás, nebudu dlouho řečnit, protože takový počet hostů a vzácných hostů a určitě vědí podstatně víc než já a těšíte se na ně, netěšíte se
na nějakého funkcionáře z krajského úřadu, aby vám tady něco říkal. Takže prosím vás, ať se vám tady líbí, vyměňme zkušenosti. Děkuji vám a ještě jednou vás v Litoměřicích vítám. Já ti moc krát děkuju a předám mikrofon naší europoslankyni Kateřině Konečné, která už běží. Tak, je to tvoje. Děkuju, krásné ráno, dopoledne, tak jak si to kdo přeberete, děkuju. I ode mne a od celého středního výboru strany, protože já jsem moc ráda a děkuju. Děkuju strašně moc organizátorům, kteří nám vlastně umožnili, že nejenom, že je tady dneska takové množství řečníků, protože já si myslím, že je strašně těžké, když se to Budda někomu zavolá odmítnout. A on to vlastně dělá s tím, že ví, že mu nikdo neodmítá, takže pak je tady takhle plno. A já se omlouvám, ale já když jsem viděla to množství řečníků a viděla jsem ty skvělé řečníky a naše přátelé, především ze Slovenska, teď se omlouvám všem Čechům, ale my tady Lenku Procházkovou, Ivana Davida a Oskara Krejčího a další všichni máme doma. Ale pana profesora Staňka a Lubo Bláhu dostat do Čech najednou je vždycky unikum a já myslím, že se všichni těšíme na ty jejich referáty nebo na referáty všech, kteří tady dneska sedí. A proto já nebudu mít žádný referát, já jsem konec konců tady ve Štětí u vás byla docela nedávno a bylo to moc zajímavé, ale dovolte mi říct vlastně dvě věci. Za prvé vás poprosit o jeden obrovský potlesk pro všechny, kteří nám to, že se takhle společně můžeme potkat, zprostředkovávají. To znamená nejenom pro organizátora nejvyššího, největšího, ale samozřejmě Pepíka Schönfelda a celé OVKSČ Litoměřice a celý Ústecký kraj, která Jitku Sachetovou tam vidím vzadu, která se na tom podílí. Prostě já myslím, že ten potlesk zaslouží, protože na konci na něho většinou nebývá čas, takže díky moc. Ale já jsem slíbila, že, a slíbila jsem to soudruhům z druhé strany republiky, ale slíbila jsem, že to tady připomenu, protože dnešní den si připomínáme v Liptáni u Krnova. V podstatě první výstřely, které padly na, a první mrtvé, které padly ještě před Mnichovskou zradou v České republice, v Československu tehdejším, vlastně tehdejší bojůvka Freikorpsu přepadla četnickou stanici v Liptáni u Krnova a byli to ti první mrtví na území Československa 22. září 1938 předtím, než nejenom jsme byli nuceni respektovat ty, kteří se dohodli o nás bez nás, ale předtím, než padly další statisíce Čechů a Slováků při následných bojích a osvobozování a těžce nabitých sedmi letech protektorátu, ale poté svobody a těch zhruba 350 tisíc mrtvých je nám důkazem toho, že my komunisté nezapomínáme. A já jsem slíbila komunistům z Krnova, že to tady připomenu, protože je to právě tento den a je to 80. výročí, kdy to byli první mrtví, kteří předznamenali tu hrůzu a tragédii, ze které se potom československý národ dlouho zpamatovával. Takže tak, jak jsem slíbila, tak konám. Oni si dneska toto výročí připomínají společně s klubem Českého pohraničí právě v Liptáni. Já jsem moc ráda, že na to nezapomínáme. A také, že na to nezapomínáme v době těch osmičkových výročí, které nám Česká televize zprostředkovává pouze ty, které chce, ale absolutně zapomíná na to, co bylo podstatné. A 350 tisíc mrtvých, kteří jsou spojeni s Mnichovskou zradou, kterou si připomeneme jako Komunistická strana Čech a Moravy příští neděli v Praze, a já pevně věřím, že nás tam bude co nejvíc, tak já chci říct, že my komunisté na ně nezapomínáme, a my komunisté si jich obětí vážíme a hlavně, že my nezapomeneme nikdy.
Takže díky moc za to, že jsem to tady mohla říct a moc pozdravuju od soudruhů z Moravskoslezského kraje a pevně věřím nicméně, že tenhle seminář bude snad pozitivnější v tom, že nejenom si zhodnotíme, co jsme za těch 100 let prožili, ale snad i to, jak bychom si ten svět v těch následujících 100 letech představovali. A na to tady máme ty největší kapacity současné levice a jsem moc ráda, že GUENGL, moje politická skupina, ve které působí KSČM v Evropském parlamentu, dala tomuto semináři záštitu, protože pokud chceme, aby se nám všem žilo lépe, tak to spojení musí přijít mezi národy a mezi těmi správnými lidmi. Sami to tak úplně nezvládneme, ale myslím si, že je dost levičáků, dost komunistů, dost lidí uvažujících jako jsme my po celé Evropě a já pevně věřím, že když se spojíme, takže tu jinou, lepší společnost se nám společně pro budoucí generace podaří znovu vybudovat. Díky moc vám všem, kteří jste dneska tady.